Na Radiožurnálu pokračuje Den s Českým rozhlasem na 55. ročníku Mezinárodního filmového festivalu v Karlových Varech. Tady na Sadové kolonádě vyšlo sluníčko, protože přišel Vojta Kotek. Dobrý den. A krásný dobrý den všem. Dobrý den. Dobrý den. To je hezké. Děkuji. Dobrý den. Slyšíte, můžete i vidět na Facebooku Radiožurnálu, že máme docela početné publikum. Navzdory tomu, že před 10 minutami ještě pršelo, teď opravdu svítí sluníčko. Je vidět, že vy jste zkrátka dítě štěstěny, asi to tak vychází. Každopádně. Že jo? Takže my za to děkujeme, děkujeme naší produkci, že to takhle zařídila. A děkujeme vám, že tady s námi se trváte příští půl hodinu, kdy si budeme povídat zejména o životopisných filmech, protože to naše povídání má podtitul Velcí Češi ve filmu. Vy budete taky brzy velký Čech ve filmu, ale... Ale nestrašte. Máme na mysli spíš třeba Štěpána Lotrinského, kterého jste stvárnil v Marii Terezii. Než se k tomu dostaneme, ten důvod, proč jste přijel sem na festival do Karlových Varů, je úplně jiný. A jmenuje se Atlas ptáků. Ten film pro vás znamená co? Teď aktuálně vlastně, že ho budete představovat ve velkém sále. Přesně tak, já se na něj moc těším, já jsem ho ještě neviděl. Uvidím ho dneska ve velkém sálu hotelu Thermal se všemi ostatními diváky a moc se na to těším, protože to byl film, který režíroval Olmo Omerzu, hrozně talentovaný mladý režisér, Slovinec, který studoval FAMU a studoval u Věry Chytilový a o ní se říká, a vlastně Olmo je toho takovým důkazem, že film jako takovej má vlastně tři různé podoby. Jeden, ta první podoba je, když se napíše scénář, druhá podoba, když se natočí, a úplně jiný film to je, když se sestříhá. A u těch Olmových filmů tohle to platí takřka stonásobně, takže já jsem vlastně hrozně zvědavý, co jsme vlastně natočili. A... Je to vlastně velké dobrodružství, protože vy se vydáte v šance režisérovi, tím spíš, že už trošku víte, jak to vypadá z té židle režiséra. Sám jste vlastně natočil 50. Mimochodem, autor scénáře Petr Kolečko byl naším hostem dopoledne, takže nám to takhle hezky všechno zapadá. Tušíte třeba, nebo dá se vytušit už na tom place, jestli se ten film povede nebo ne, jak to dopadne ve střižně? Já myslím, že těch faktorů, který to ovlivňují, je strašně moc a vytušit se to úplně přesně nedá. Většinou je to úplně naopak, než jak si člověk myslí. Já si vybavuju, když jsme točili třeba snowboardiáky, tak se všichni mysleli, že to bude jako taková okrajová záležitost, vlastně úplně pankáčský film, jako o tématu, který tehdy nikoho vůbec nezajímalo a stala se z toho nejúspěšnější komerčně vůbec jako záležitost té doby. Takže to předpovídat opravdu, to je jak předpovídat počasí, jo. Ale já musím říct, že pro mě je hlavně vždycky důležitý, jak ta práce jako taková probíhá a jestli si ten proces toho dokážu užít, protože jestli ten film dopadne dobře nebo ne, z mý pozice herce je velmi těžký vlastně ve výsledku ovlivnit. Ale musím říct, že právě s Olmem ta práce byla skvělá, protože Olmo je režisér, který je neuvěřitelně pečlivý a nejenom pečlivý na ty obrázky, jako který si točí, ale hlavně na tu práci s tím hercem. A to je strašná radost, protože ne vždycky se to herci poštěstí, že je s ním takhle dobře pracováno a takhle mnoho pracováno. Kolikrát, až jsem si říkal, ty brďo, to opravdu každá věc je takhle důležitá, ale skutečně jo, protože ten film je, to je mikroskop prostě. Vy jste tam pod obrovským drobnohledem na tom plátně, je vidět naprosto všechno, takže jde o každý detail a pro mě tohle to byla hrozně jakoby zábavná práce na tom. Zvlášť na tom obrovském plátně tady ve velkém sále hotelu Thermal to bude, ten velký detail. Jak vy to prožíváte, tak vy asi nemáte problém se dívat sám na sebe. Mám. To moc nevěřím. Ne, opravdu, já vidím ty filmy většinou na premiéře a pak už jako třeba s velkým odstupem 10 let nebo tak. Vůbec nejsem tady tenhle ten typ, který by se na to koukal. Třeba jsou i věci, které jsem vůbec neviděl, ve kterých jsem hrál. A nedávno jsme se o tom bavili s kamarádem, s Liborem Boučkem, jsme se o tom nějak jako, on říkal taky, že nevěří těm hercům, který tvrdí, že se na sebe nemůžou dívat. A já jsem říkal, jo, no, to jsem trošku já taky. Ale je to proto, že já se, člověk na sobě vidí potom ty chyby nějaký a já se jako potom začínám kontrolovat a začínám jako se snažit o to nedělat to, co mě na sobě osobně jako vadilo, ale někdy tím jako začnu být hrozně prkenej najednou a vlastně se nekoukám ani při natáčení na takzvaný kopry, to je jako, že vám na monitoru pustí ten záběr, který jste právě... kontrolní projekce. Že vám pustí ten záběr, který jste zrovna natočili, tak se na to taky nedívám, abych se prostě příliš jako nekontroloval. No.
Tak Atlas ptáků bude mít premiéru dnes večer ve 20 hodin. My už o tom mluvili s Miroslavem Donutilem, který má hlavní roli, ale jestli to budu parafrázovat správně, tak producent filmu řekl, že to je takový artový mainstream. Já teda úplně nevím přesně, jak to myslel, ale chápu to tak, že byť je to umělecký film, tak by mohl mít potenciál toho komerčního úspěchu. Tak já doufám, já sám vlastně jsem si říkal, že Olmo, který předtím točil filmy vlastně třeba i s nehercema, tak teďka oslovil do hlavní role Mirka Donutila, Martina Pechláta a mě. Já jsem si taky nepřipadal, že bych byl jako jeden z herců, který on by oslovil, ale věřím tomu, že by ten film mohl zaujmout diváky ve širokém spektru, tak doufám, že se mu to podaří. Vojta Kotek je hostem Radiožurnálu. Povídáme si přímo v Karlových Varech na Sadové kolonádě. Můžete se na nás přijít podívat, anebo se podívat taky na Facebook Radiožurnálu. Máme tady kamery. V každém případě, ale teď se už dostaneme k těm velkým Čechům v kinematografii. Jak jsem řekl, tak v tom televizním seriálu Marie Terezie jste hrál postavu Štěpána Lotrinského. Co jste o něm věděl do té doby, než se začalo natáčet? No, než mě tu roli nabídli, tak jsem vůbec nevěděl, že vlastně existoval. Ale říkal jsem si, že bych se za to měl stydět, ale později jsem pochopil, že vlastně nejsem vůbec sám, kdo o něm nikdy pořádně neslyšel. On byl tak trošičku utajený z hlediska té historie. Dokonce na tom možná má i trošku podíl sama Marie Terezie, co se teda jejich osobních pamětí týče, tak mu i z těch různých zásluh trošičku odebrala a přivlastnila si je, i když ho velmi milovala, ale tak je otázka, kdo tu její autobiografii vůbec psal. Nicméně, já jsem se o něm nejvíc dozvěděl z knížky, která se jmenuje Muži ve stínu. A je to, myslím si, všeříkající vzhledem k tomu, že skutečně o něm je těch informací strašně málo. Ale jakmile jsem se do toho začal nějakým způsobem trošku pouštět, tak jsem si toho člověka opravdu zamiloval, protože byl jako takový ufon, který spadnul do té doby jako člověk, který je vlastně strašně současný svýma názorama, svýma postojema, tím, co jako uměl, co, jak viděl tu budoucnost, těma vizema vlastně, byl hrozně nadčasovej a skoro, až bych řekl, že současník, který se propad nějakýma divnýma bránama až do toho v období té Marie Terezie a byl to hrozně, jako pro mě naprosto revoluční člověk. Já jsem se jenom uvědomil, že teď nám může někdo vytknout, že já jsem řekl, že budeme mluvit o velkých no. Češích, to nebyl Čech, my máme na mysli Jana Wericha, k tomu se propracujeme samozřejmě. Ale ještě zůstaňme u Marie Terezie, protože on ten Štěpán Lotrinský asi hrdina úplně nebyl, protože jak jsem četl, tak když stál v čele vojska za turecko-rakouské války, tak pro nevolnost bojiště opustil a uchyl se do Toskánska. Ale tomu se dá taky porozumět. No stoprocentně, já tomu naprosto rozumím, mě by bylo hrozně nevolno. Ale František Štěpán skutečně neměl nějakou svoji doménu v tom vojevůdcovství. On byl spíš podnikatel, velký biznismen, který tady založil několik dílen, několik jako různých manufaktur a vydělával neuvěřitelné peníze a z jeho vlastně dědictví, nebo jako z jeho pozůstalosti, potom žila celá Habsburská monarchie až do jeho konce, ale on se postaral o to, aby ty jeho peníze nedostávaly ty, který se dobře jako vdají a ty, který vládnou, ale právě on udělal jako fond pro všechny ty, kteří se jako špatně vdají nebo kteří nemají to štěstí pro ty levobočky a takhle. A vlastně se neuvěřitelně postaral o celou tu rodinu jako takovou. On byl velmi rodině smýšlející člověk, miloval ty svoje děti opravdu. A když je třeba Marie Terezie potom jako různě provdávala a ženila do všech možných koutů světa, aby tím získala nějaký politický výhody a spojence, tak on byl ten, který víc myslel na ně jako na lidi, takže pro něj ta válka bylo něco, co je nějaká nezbytná nutnost, ale on na ní uměl docela i dobře vydělat. On ve své době i začal obchodovat s nepřítelem a prodával šilým uniformy, protože on měl velký manufaktury na šaty, takže dokázal vlastně jako neuvěřitelný věci, ale ta Marie Terezie ve výsledku si některý ty jeho zásluhy lehce přivlastnila. No. Ono se to všeobecně ví, ale měli spolu 16 dětí. Dovedete si to představit? No tak v žádném případě. Jako jenom si pamatovat ta jména. to jednak, ale
samozřejmě jsme nad tím strávili x debat, jestli je to vůbec možný, jestli toto, ale skutečně se mluví o tom, že ta jejich láska jako taková byla skutečně opravdová. Marie Terezie si ho vysnila jako manžela a on, myslím si, že byl velmi vitální a že toho možná zvládnul i trošku víc než těch 16. To se taky píše, no. Ale jaké to bylo hrát ve 33 muže, kterému je 56? No, to byla zkušenost, kterou ještě diváci vlastně ani neviděli, protože my jsme teďka natočili třetí díl pokračování Marie Terezie, kde teda skutečně hraju Františka Štěpána, když mu je 56. Pro mě to byla neuvěřitelná výzva, já jsem hrozně rád, že jsem to mohl dělat. Já se teď zeptám publika, dovedete si to představit, když tady vidíte Vojtu? Jo. Co? Jak to, že dovedete? Jak to, že kejvete hlavu? Co? Tak dobře, trochu šedivím, ale pane bože. Jak dlouho to trvalo? Děkuju. 4 hodiny se dělala každý den 4 hodiny, ale díky jako neuvěřitelnému umění našich maskérů a jmenovitě teda Randy Stejskala se to opravdu podařilo. Já teda shodou okolností, ta podoba je zatím ještě tajná, jo, ale jak si můžete udělat tu akreditaci tady, tak tam se dala poslat fotka a já jsem si tam poslal svoje selfiečko. Vy to vidíte teda jenom hodně z dálky. Jo, můžeme protože... jí nechat kolovat, a to by se nevrátilo. No, já to vlastně musím tajit, já jsem si to udělal jako takový šprým tady, ale ta podoba jako, nebo ta maska byla teda jako skvělá samozřejmě a je to už neuvěřitelné ty technologie, jaký jsou, ty materiály, že opravdu vám to na té tváři drží tak, že můžete jako dělat všechny možný mimický svaly, můžete zapojit a vlastně to jako se neporuší. Nicméně samozřejmě ten vnitřek té postavy zahrát je druhá věc. To samozřejmě už maska za vás neudělá. A já musím říct, že jsem přitom hodně jako tak nějak myslel i na svého tátu, ale snažil jsem se jako přeci jenom už s tou postavou nějakou dobu jako existuju, nějak žiju a bylo to pro mě v tomhle tom o něco snažší, než kdybych si musel jako naskočit do té role jenom na tenhle ten úsek, ale tím, že jsem ho tak jakoby prožil už ty první dvě série. Vy jste s Františkem Štěpánem prostě stárnul. Už si vlastně tykáme s Františkem, takže jsem s ním tak zestár a jako bylo to hrozně fajn. Já jsem strašně rád, že to vůbec dopadlo, že se nám podařil tady tenhle ten husarský kousek, že vlastně všechny tři Marie Terezie, všechny ty herečky byly vždycky přeobsazený a já jsem to tam tak jako se udržel zuby nechty a že v tom závěrečném pokračování jsem. Každý z herců hrál v rodném jazyce, to muselo být zmatení jazykové jak v babylonské věži, ne? No to bylo samozřejmě, protože člověk na to absolutně není zvyklý a já třeba jsem zvyklý poslouchat samozřejmě toho kolegu, se kterým se jako před tou kamerou bavím, reaguju na to, co říká, pomáhá mi to i samozřejmě v tom textu, že se orientuju, kde zrovna jsme, ale když na vás vypálí ten člověk maďarský nějaký žrlem, tak absolutně netušíte, o čem mluví a spíš se toho jako vyděsíte a zapomenete vůbec, co máte říct dál, ale samozřejmě není to jenom o tom, kde ta replika začíná, kde ta replika končí, ale někdy ta informace, která je pro vás jako pro postavu důležitá, zazní uprostřed té věty. Takže já jsem vždycky chodil třeba za těma Maďarama a říkal jsem jim, prosím tě, kde je tohleto slovo? A on řekl, hl. OK, ale tím začal, skončil, řekl to asi 16krát během toho, jako no bylo to šílený, ale měl jsem trošku výhodu, že německy lehce umím, nebo tak nějak jako rozumím, bojím se trošku mluvit, ale rozumím, takže jako s rakušákama to celkem šlo, ale docela mě jako zarazilo, že mi Marie Luisa Stockinger, ta první herečka, co hrála Marie Terezi, nakonec řekla, že se jí s Maďarama hraje mnohem líp, že tý maďarštině nějak, jako, že jí to přijde podobný jako němčině. Mnohem víc než ta čeština, nebo že se v tom mnohem líp vyzná, což mě teda trošku se mě to dotklo, musím říct. Jako. Když ale už o tom mluvíme, jak se osvědčil český štáb při tom natáčení? Velmi. Já musím říct, že všichni si naše lidi v našich profesích si všichni si je pochvalovali hrozně. Ten servis pro ty herce byl skvělej, ale i taky to, že vlastně celý tenhle ten projekt byl
pro mě takový zase setkání s tou jako opravdovou filmařinou, kdy se kostýmy šijou, kdy všechno jako vzniká jenom pro ten film, kdy se ty paruky dělají přímo na vás, a to už se ne vždycky stane, jako většinou jsou nějaký ty pohádky kostýmovaný, tak se to všechno bere tak nějak z fundusu a člověk takhle jako vezme ten kostým a tady už je cedulka, kde je napsáno Pepa Dvořák nebo něco takového. Což je zase fajn, že člověk se v tom může oblíct, ale zároveň už ten kostým někde byl. Takže i po téhle stránce myslím, že jsme v té malé střední Evropě zanechali dobrý dojem. Vojta Kotek je hostem Radiožurnálu, přijel na jeden jediný den sem na festival do Karlových Varů, aby představil spolu s dalšími tvůrci nový film, který je v hlavní soutěži a bude mít večer premiéru ve 20 hodin. Jmenuje se Atlas ptáků, režisér Olmo Omerzu. My se ale povídáme samozřejmě o dalších rolích. Mě by zajímalo, a teď už se dostáváme k tomu divadlu, ale ještě není ten verich, jaké to je hrát divadelní postavu, jejíž repliky zná polovina republiky nazpaměť. A teď mám na mysli samozřejmě policejního praktikanta Hlaváčkové vraždě v Salonním kupé v divadle Jary Cimrmana. No, tak samozřejmě je to velká zodpovědnost, protože vás nehlídá jenom sám autor přímo na jevišti, ale ještě celá skupina cimrmanologů v hledišti. Ale já si myslím, že všichni čekají vždycky na nějakou tu jemnou odchylku nebo trošku třeba chybičku, která se naskytne a z ní plynoucí nějaký humor. Takže v tomhle tom se cítím pevně v kramflecích, že i když nějakou chybu udělám, tak Zdeněk Svěrák mě z toho většinou vytáhne. A nebo naopak mě v tom ještě trošičku vyždíme. Jaké to je teď hrát jako dospělý herec s partou lidí, mezi kterými jste vyrůstal úplného útlého dětství, protože samozřejmě jste se tam motal už od malička v divadle Jary Cimrmana. Teď už jsou to dospělí lidé, Zdeněk Svěrák 85 let, Milan Čepelka bude slavit teď v září, čili je úctyhodné, že vlastně to divadlo pořád ještě funguje. No to každopádně, jako pro mě je to po každý svátek, když tam můžu bejt a hrát s klukama. Já jsem samozřejmě z toho byl na začátku hrozně nervózní, protože jsem nečekal, že bych někdy se s nima vyskyt na tom jevišti, a už vůbec ne, když potom jsem začal točit filmy a začal jsem se profilovat jako trošičku jinak vlastně, nebo mě to začalo profilovat trošku jinak. Takže jsem byl hodně překvapený, ale poctěnej samozřejmě tou možností si s nima zahrát a taky samozřejmě hrát s tátou pro mě byla skvělý zážitek a samozřejmě jsem nečekal, že to bude tak nakrátko nakonec, ale o to jsem radši, že se to opravdu stalo a teďka samozřejmě hraje se míň pochopitelně, protože covid a bůh ví co všechno, ale pokaždý, když tam na to jeviště přijdu a nebo vejdu tam do šatny, tak tam toho tátu kolem sebe samozřejmě hrozně vidím a ze začátku to pro mě nebylo úplně snadný. Musím říct, že jsem se i zalknul párkrát při prvním představení, protože najednou tam ten táta nesedí, najednou je tam místo něj Geňa Rumlena, který je taky fajn, ježišmarja, ale není to táta. Ale jsem hrozně rád, že vlastně tady do téhle takové jako širší rodiny patřím a jsem strašně pyšnej na to, že můj táta byl toho součástí. Jste mi vyprávěl, že jste byl rád, že Zdeněk Svěrák se přišel podívat na premiéru Jana Wericha na Kampě, protože vlastně jste měl pocit, že tam je trošku i za toho tatínka. Přesně tak. No já jsem vlastně ještě měl to štěstí, že letos jsem se Zdeňkem Svěrákem strávil víc času než snad kdy jindy předtím, protože jsme točili film Betlémský světlo, který režíroval Honza Svěrák a který vlastně podle na motivy povídek Zdeňka Svěráka a já jsem v něm dostal roli a vlastně jsme se Zdeňkem strávili spoustu času v karavanu a bylo to právě v době, kdy jsem ještě do toho tak nějak zkoušel nebo začínalo zkoušení Wericha. A mě to samozřejmě nedalo a zeptal jsem se Zdeňka, protože jsem si říkal, že se asi mohli potkat nějakým způsobem, tak jsem se ho zeptal, jestli by mi o něm něco jako neřekl. A Zdeněk vyprávěl krásnou historku, jak byl Werich poprvé v divadle, jako na Cimrmanech,
A že ho tam teda dokopala Zdenička, jeho žena, protože Láďa Smoljak jako se ho tam snažil furt nějak dostat, aby přišel. A Verich prej vůbec nepochopil, že to je jako sranda, ten Zimmermann. On chodil kolem těch plakátů a říkal si, Ježíši Kriste, zase vykopali nějakého obrozence, pane bože. Ale nepochopil, vlastně nevěděl na začátku, že je to celý vlastně jako for. No a pak přišel teda na představení Němýho Bobše, sedl si do publika, Zdeněk Svěrák ten večer nehrál, on se koukal, vlastně sednul si do zákulisí a koukal na Vericha, jak na to reaguje, a říkal mi, že byl hrozně pobavený tím, jak Verich jako dětinsky sledoval to představení, a vždycky, když se tam, já nevím, třeba Milon Čepelka objevil jako ženská, tak jako na něj si ukazoval takhle, ježišmarja, koukal si, vidíte to taky, jako a tak. A pak, že si sednul s nima do zákulisí a vyprávěl, oni ho potom doprovodili na kampu, já nevím, jestli to můžu říct, ale můžete. No, společně s Miloněm a s Láďou se s panem Verichem vyčurali do Vltavy. A Zdeněk potom přišel domů a všechno, co ten Verich řekl a co si Zdeněk zapamatoval, tak si to zapsal do takového sešitu, který mě potom na to natáčení přines a půjčil mi ho, abych si to pročet. Takže to exkluzivní studijní materiál. Přesně tak, to bylo jako skvělý a byl to takovej jako dotek v obtu generaci a vlastně Zdeněk hlavně o tom mluvil, jako že byl úplně uvytržený z toho, že přijde ten Verich, že to je Bůh prostě. A já jsem si úplně uvědomil, jak pro mě ten Zdeněk je tohleto, jak se to takhle tak jako otáčí, ne, že bych si připadal, že jsem ve stejný nějaký kategorii, že na to mám navázat, to ani náhodou, ale úplně jsem si říkal, ty brďo, to je jako fakt, už jako jenom kousek, fakt to bylo taky na dotek od toho Vericha. Na kampě už jsou poslední, myslím, 4 představení toho Vericha. Vy si tam ještě zahrajete, až se vrátíte z dovolené. Do jaké míry je to, nebo se drží to představení nějaký historický faktů, do jaké míry je to věrné? Já si myslím, že je to velmi věrný. My jsme se o to pokusili samozřejmě odvyprávět celý ten jeho život a to není jednoduchý v té, když máte na to 2 hodiny, tak ta zkratka je samozřejmě velmi tvrdá, urputná a brutální, ale tím, že vlastně Adéla Stodolová, která to režírovala, tak je jako dělá hodně pohybový divadlo, tak se ty myslím střihy nám podařily udělat jako fajn a snažili jsme se být velmi věrný tomu, protože samozřejmě u toho Vericha je to něco jiného, než když předtím loni dělali představení o Medě Mládkový, který jako ten příběh za stolik lidí jako nezná, ale Vericha mají všichni načtenýho a všichni k němu mají nějaký takový vztah a znají ho, takže jsme se opravdu v tom jakoby pídili a musím říct, že všichni kolegové byli velmi jako připravení a velmi načtený to měli, až to skoro někdy byla komplikace. Ne? Že jste toho věděli moc. Že jsme toho věděli až moc vlastně. No. Vojto, vy jste taky režisér, kdybyste uvažoval o tom, že byste natočil o někom, úplně svobodně se teď vybrat jednu osobnost, které byste věnoval několik let života tím, že byste natočil životopisný film. Kdo by to byl? No hlejte, já mám jeden takovej nápad, ale to, když řeknu, tak mi to někdo sebere, ale... No ne, tak my spíš... dosvědčíme, že jste to byl první vy, kdo si přišel. Mě by bavil Matuška, že jo. Valdemar Matuška, to by proč? To bylo skvělý soundtrack, ten film. Jako. Ten soundtrack by byl dobrý, no. Ale no, a kdybych uměl zpívat, tak bych ho mohl vyhrát, ale... Ale mladýho Matušku. A tak s tou maskou potom i toho maskou by to šlo taky, jo. Jako no. Ale ne, já jsem spíš teda, musím říct, teďka nedávno, když jsem šel do vany, já tam často přemýšlím ve vaně, tak... jsem jako, tak jako začal uvažovat, jestli bych jako já někdy chtěl, aby se o mně třeba natočil nějaký film. Jestli bych byl jako šťastný, jestli to je to, k čemu jakoby máme směřovat, aby jsme zanechali takový my tady, jako když se teďka furt dělají ty životopisné filmy. Jestli to je vlastně nějaká meta pro herce, že se o něm pak natočí film, nebo o něm hraje představení, protože prostě ten Verich mi to nějak tak jakoby navedl na tuhle tu myšlenku a já musím říct, že bych to strašně nechtěl. Nechtěl, dobře. Tak to mi taky dosvědčíme, kdyby třeba už jste neměl čas se bránit. Prosím vás, jestli o mě někdy natočí film, nechoďte na něj. Vojta Kotek, díky, mějte se hezky, nashledanou. Taky děkuju, mějte se.